Tak, já vás tady, děti, vítám a dneska bych vám chtěl říct takový příběh o jednom malém Tomáškovi. Ten Tomášek bydlel v domečku, kde bydlel s maminkou, se sourozencema a měli u domečku sad. Víte, co je to sad? Tak co je to sad? Víte někdo? Jo, nevíš, jak to popsat. Je to místo, kde rostou stromy. A rostly tam stromy a mimo jiný tam rostly jabloně. A ten Tomášek takhle jednou šel ven a utrhnul si tam dvě jablíčka na těch jabloních. Přišel domů, maminka doma pracovala a měla chuť na jedno to jablíčko. A tak říkala, Tomášku, dal bys mi prosím jedno jablíčko? A víte, co Tomášek udělal? Takhle vzal jedno jablíčko, kousnul do něj, vzal druhý jablíčko a kousnul do něj. A ta maminka se takhle zatvářila. Proč se takhle zatvářila? Co myslíte? Cože? Ty to víš, ale nechceš to říkat. Maminka se zatvářila, protože říkala, ty mi nechceš dát ani jedno, ty jsi do toho kousnul, aby jsi to nechal pro sebe, abych už to nemohla dostat. Ale ten Tomáš jí říkal, ná, maminko, tady máš to jablíčko, to je sladší. On do toho jablíčka kousnul kvůli tomu, protože chtěl dát mamince to lepší jablíčko. A tak ta maminka z toho byla strašně překvapená. A ono, Pán Ježíš nám říká, že nemáme předčasně věci soudit. Dokonce v Bibli čteme, že nemáme předčasně soudit, než přijde Pán, který zjeví úmysly srdcí, který zjeví všechno skryté. A co to znamená soudit? Soudit znamená, že si o někom něco myslíme, něco uznáme, nějakou třeba jeho vinu a třeba mu chceme dát i nějaký trest. A Bůh nás varuje před tím, abychom to nedělali předčasně. Tak já se za vás za všechny pomodlím. Pane Ježíši, děkuji ti za všechny ty děti, které dneska přišly i takhle po Vánocích. A prosím tě, abys nám všem, těm dětem tady a i nám všem dospělým, abys nám dával takovou trpělivost, abychom nesoudili věci předčasně, ale abychom viděli, mohli vidět i tvým pohledem, co je všechno zatím. Amen.